Čau, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska mám pro vás tip na dva přechody, který já osobně mám moc rád. Jsou velice jednoduchý na provedení, dobře vypadají, takže si ukážeme, jak na ně. A na konci videa mám pro vás takový bonusový tip. Podíváme se na přímo přechody, které už jsou v DaVinci, ale abyste je nepoužívali tak, jak tam jsou, prostě jenom defaultně, ale trošku si je zkusíme obzvláštnit, abyste si je mohli přizpůsobit tomu, jak chcete, aby vypadaly podle vás. Jdem na to. První můj oblíbený přechod je takzvaný vipen, neboli otočení foťákem a vlastně na ně musíte přemýšlet už při natáčení, protože je to vlastně to natáčení je gro toho, toho přechodu, ten střih už je potom velice jednoduchý, ale dá se se trošku pepřit, to si ukážeme. A může to sloužit třeba, nevím, ve vlogu, nebo když se chcete přenést z jednoho místa na druhý. A není to nic složitýho k tomu, abyste se takhle přenesli v jednoduchým střihu, stačí jenom, Stačí vlastně v tom prvním záběru otočit tím foťákem na jednu stranu a v tom druhém, v tomhle záběru navazujícím, otáčet ve stejném směru zase tím foťákem. Můžete to udělat jako já dneska na stativu, jenom otáčet tou hlavou, nebo to můžete natáčet při vlogu, třeba když ten foťák držíte prostě před sebou, tak s tím švihnout na jednu stranu a v tom dalším záběru pokračovat v tom, a, v tom směru. Ideální je, když končíte ten první záběr do nějakého prostředí, natáčíte v lese, jsou tam zelený stromy, tak zase ten druhý a, začínat z nějaký zelený, prostě z nějakého zeleného listí nebo něco takového. Líp to na sebe potom navazuje, a když tam máte stejný prostředí. Samozřejmě ideálně zase držet ten směr toho otáčení, tu rovinu toho otáčení, zase to pomůže tomu záběru. Potom v Davinci už to není nic těžkého, jak se to udělá, na to se jdem teďka podívat. Já už tady na timeline v Da DaVinci mám připravený dva ty klipy, který chci dát za sebou s tímhle s tím efektem, kde jsem otáčel s tím fotákem. V tom prvním videoklipu mám prostě sebe, jak na konci otočím tím fotákem do strany a ten druhý mi začíná v tom samém směru a skončí vlastně na mě. To znamená, že tyhle ty dva klipy můžu na tenhle ten efekt velice dobře použít. Ten první si upravím tak, že si najdu v tom v tom otočení, kdy to je pořádně rozmazaný, tady se dívá Slav zrovna edituje video, a, kdy to je takhle rozmazaný a je tam ještě ten pohyb, to znamená někde tady, ten klip jednoduše voříznu v tom místě, to samý udělám v tom dalším klipu, Znajdu si zase místo pomocí šipek hezky, kde, jsem, kde je to takhle rozmazaný, je tam pořádný ten blur, tady třeba, rozma, uh, uříznu ten, tu levou část, dám ji pryč a jednoduše ty klipy dám prostě na hardcut k sobě a ten tvrdý střih bude schovaný vlastně v tom pohybu. Teď, když to přehraju, tak uvidíme, že se mi ten střih krásně schoval do tohohle z toho místa, kde to mám rozmazaný. Samozřejmě, když se takhle přiblížím a chtěl bych to ještě trošku opepřit, tak můžu tady do toho přidat takzvaný speed ramping. O tom už jsem taky v nějakém videu mluvil, ale můžeme se tady na to podívat. Mnohdy vám to pomůže, pokud ten pohyb máte delší. To znamená, já si tady pravým tlačítkem na tenhle první klip uh, kliknu. Tadyhle si bude retime curve a tady mi to nabízí nějaké možnosti. Když si bude vřu to menu, tak mi to tady nabízí všechny ty vlastnosti toho klipu, který chci zobrazovat tady na těch čarách, abych viděl, co se tam děje. Já si tam nechám jenom tu rychlost, retime speed, a najdu si to místo, kde chci, aby se mi ta rychlost toho pohybu zrychlila. To znamená, já bych chtěl začít někde tady, kliknu si na tu čáru, tady pomocí tohohle z toho si dám náš oblíbený klíčový bod, o kterém už jsem taky hodně ve videích mluvil, klidně se podívejte na nějaký předchozí videa. Poznačím si ten bod, a tady mi DaVinci ukazuje, jak ten přechod bude v té rychlosti bude udělaný. Buď to bude, že to teďka tady, tuhle tu část zrychlím, tak vidíte, co to udělá. Já to ještě přiblížím. Je tam prostě, tady to jde ve stovce a najednou brutální skok a bude to ve 180, a v rychlosti 183 což já úplně nechci. Ale když si kliknu tady na tu druhou možnost, tak mi to hezky udělá takový postupný zrychlení a díky téhle čáře já ještě můžu určit, jak dlouho, jak dlouho bude trvat, než se to jakoby rozjede na tu, na tu rychlost požadovanou no, těch mých 183 Já si to udělám zhruba takhle a ono se to takhle rychle zrychlí. To samé udělám tady na druhé straně, to znamená, odevřu si zase pravý tlačítko myši, retime curve, odstraním si framey, aby mě tam nemátly, označím si tu svoji čáru, to retime speed, a najdu si to místo, kde chci, aby se mi to zpomalovalo. To znamená třeba zhruba ta, ty někde, tak dám si tam zase klíčový bod, označím si ho, rovnou si ho převedu na tuhle tu na, tenhle ten bod, který bude pozvolný. A tuhle část zase, teď se mi to povedlo hezky udělat obráceně, tuhle tu část zrychlím, proč mi to teď nejde. Tak to uděláme takhle. A ten bod si teďka převedu na tohle a zase si to vrátím hezky. Nám tam tu rychlost zhruba stejnou, máme někde kolem dvou stovek a teď, když ty klipy vrátím k sobě, tak ten přechod bude o něco rychlejší, než byl. To znamená, předtím to bylo takový pomalejší, teď je to o něco svižnější. Je to rychlejší, než bylo takový akčnější, zase se s tím dá trošku pohrát, a můžete si s tím tu rychlost tam upravit, jak chcete, aby to bylo opravdu dynamický, anebo pomalejší, záleží na vás. Nicméně ten pohyb by měl být dostatečně rychlej na to, abyste tam ten tvrdý střih, tenhle ten, skryli právě v tom rozmazaném pohybu. Pokud ten pohyb máte pomalejší, můžete ho udělat tímhle s tím zrychlením, tímhle s tím speed rampingem, jak se tomu říká. V mém dalším oblíbeným přechodu využijeme nějakou překážku, ať už je to sloup, strom nebo cokoliv, co najdete, a vlastně která nám musí procházet od zhora dolů v tom záběru, nebo zleva doprava, když budete dělat ten přechod nahoru dolů. Ideální, já používám zleva doprava, prostě, že mi to prochází celým tím záběrem. A, a ten zbytek toho záběru, který tam nechceme, namaskujeme, dáme ho pryč a pod tím už se bude objevovat vlastně ten další navazující záběr. Ideální samozřejmě je, pokud tyhle ty záběry mají stejný pohyb, nebo aspoň trošku podobný, to znamená, pohybuje se tam ten foták zleva doprava stejně ve obou, v obou záběrech a ideálně dost podobnou rychlostí. Pak ten efekt vypadá ještě jako líp, než když ty záběry jsou dost rozdílný. To, jak se to udělá, na to se jdem teďka podívat do DaVinci. Na tenhle sen trik použiju tyhle dva záběry, který jsem si tady teďka natočil. Není to nic světového, prostě první záběr je takhle z jedné strany, druhý je z druhé strany na monitor tomhle triku já využiju v tom prvním záběru tuhle tu stojnu vlastně té police, která mi bude dělat předěl k tomu, aby když se mi to takhle pohybuje, ty záběry, aby to nebylo takhle, že jsou z jedné strany a střih z druhé, ale aby vlastně tady, kde je tahle noha nebo stojí na té police, tak tady za ní už se objevoval rovnou tenhle druhý klip. Jo, udělá se to velice. Jednoduše já si musím najít to místo, kde chci, aby mi to zhruba tak začlo. Vlastně, kde mi ta noha vyleze do toho záběru, tak tam, aby mi začínal ten podkresující, nebo ten, ten druhý navazující záběr, protože já teďka tady začnu vlastně dělat masku tak, že tenhle, tenhle, záběr, který je tady, tohle už se tady z toho záběru zobrazovat nebude a bude se tam zobrazovat tenhle ten klip. K tomu, abych docílil, není to nic složitýho, musím se přepnout tady do uh, záložky na barvení do kolor. A já už tady mám nějaký uh, vlastně color grading na to, co jsem dával a tadyhle nějakou, nějaký věci. Toho si teď nebudeme všímat, normálně tam třeba nebudete mít nic. a Nicméně na tenhle ten první klip, tohle je ten můj první, začáteční. A já si tady vytvořím novou nodu, buď můžu kliknout pravým a přidat nodu, anebo můžu kliknout uh, Option S u PC, je to myslím Alt S, a vytvořit si novou seriální nodu, na kterou já budu a praktikovat tu svoji masku. Teď, abych Davinci řekl, že já vlastně chci ve finále zobrazovat jenom to, co určím tou maskou, tak tady potřebuju Davinci říct, aby zobrazoval opravdu jenom to, co tam díky té masce udělám. To udělám tak, že dám pravý tlačítko myši a tady přidám Alpha output. Mně se tadyhle zobrazí takový modrý, uh, modrý tuflík, vlastně tou zelenou cestou ukazuju Da Vinci veškerý uh, barvení procesy a color grading, který jsem tam provedl a tou modrou ji říkám, že pokud tam provedu něco s maskama, tak opravdu chci ty masky použít a ve výsledku, aby byly vidět. Teď jsem si to takhle spojil, jednoduše jsem Kliknu na tohle, ten modrý čtvereček, a potah to až sem, a spojil jsem ty dva modré body. Tím pádem mám připravený to, že když tady na té nodě udělám nějakou masku, tak Davinčí bude brát v potaz. Přepnu se tady do tohohle z toho podmenu, což jsou masky, a zvolím si tuhle tu, takovou tu s tím perem, která mi dovolí vlastně tak jako určit si tu masku podle sebe. Kolečkem se trošku odzumuju, abych na to viděl, a tu masku si začnu dělat takhle, kde je ta stojná a vlastně teď můžu udělat to, že si udělám takhle jenom takovou čtvercovou kolem celého toho, celého toho, záběru. Teď už vidíte vlastně, že jsem tam dal tu masku a když teďka vypnu tuhle tu nodu a zapnu ji zpátky, tak pod tím už vlastně ten záběr je ten druhý následující. A já v tuhle tu chvíli ještě se vrátím šipkama o pár, o pár snímků zpátky a tu masku si takhle posunu, aby mi začínala opravdu s tím, s tou stojnou, kdy tam vleze do toho záběru. Můžu tady lehce tu masku ještě jako zjemnit, ten přechod, aby nebyl úplně tak drsný, dá tam softness a lehce ať to jde dovnitř i ven, ona se trošku zjemní, je to vidět tady na tom, že vlastně ta ta hrana není ostrá, ale lehce dovnitř a lehce a do toho bude prostě tak postupně zjemněná. A teď, co potřebuju, já tady mám otevřený klíčový snímky. Pokud byste tam měli něco takového v, v, v té záložce na barvení, tak to jsou nějaké prostě skoupy, na to podle toho se potom řeší color grading a vůbec expozice a tak. To si tady můžete ve formy přepnout na nějaké další věci, a to se podíváme až v následujících nějakých videích. Kliknete tady na tyhle ty kosočtverce a to vám zpřístupní klíčové snímky. Já vidím tady, že jsem v nodě číslo 8, to znamená, tady ten řádek bude ten můj hlavní, kterým se, který se teďka budu řídit. Já si tady zakliknu ten červený kosočtverec, což znamená, že jakmile tam já něco provedu s tou maskou nebo v jakýkoliv změnu, v barvení, cokoliv, tak mi tady DaVinci udělá jako by na časový ose klíčový snímek automaticky. To znamená, já když teďka budu chtít tam vytvořit klíčový snímek, já si trošku pohnutou maskou přizumuju si, tam si pryč ještě tadyhle lutky, abych tam měl víc prostoru. A teďka já půjdu šipkama postupně vlastně snímek po snímku a budu zjišťovat, kam já tu masku si musím třeba tady v té části přesunout. To znamená, já si ji dám zhruba sem, pohnu si takhle, aby mi to hezky hrálo s tou nohou. Klidně bych ji mohl ještě o něco zjemnit. To znamená lehce ještě to dát víc Ať je to jemnější. A takhle pojedu postupně šipkama a zase si tam udělám nějaký klíčový bod, abych viděl, že mi to bere tu nohu dostanu se takhle třeba do tří čtvrtin, zase si tam udělám. Podle složitosti toho, co vlastně klíčujete, jak je složitý tenhle ten přechod, tak musíte tu masku častěji klíčovat a různě tam měnit ty body. A občas to není jenom o tom, že si tam uděláte takovýhle prostě obdélník, ale musíte opravdu řešit, že třeba když budete klíčovat přes člověka, tak musíte jeho hlavu, rameno a postupně to měnit, jak se ten člověk hejbe. Tohle jsem udělal pro jednoduchost, aby jsme si ukázali, a vlastně, jak ten systém funguje, ale dá se to aplikovat jako na víc věcí. Teď si tam udělám, když mi ta maska, než mi ta noha zmizí, tak tu masku vlastně taky takhle očoupnu úplně pryč. Tedy se na to v rychlosti podívám. Není to úplně dokonalý, někdy by to chtělo ještě nějaký klíčový snímky navíc. Třeba tady v mezi, když vidím, že tady to je zhruba bez toho, delší dobu bez toho klíčového snímku, tak si tam dodělám ještě nějaký. Tady mi to taky se pohnulo. Když by ten pohyb byl samozřejmě plynulý, je to o to jednodušší. Ale takhle se to dá ještě dočistit trošku, aby ten pohyb vypadal o něco lepší. Já se přepnu zpátky tady do toho edit, do, té záložky edit. A teď, když si to přehraju, tak mi to krásně přejede a vlastně tady ta noha, tadlec to už je ten druhý, tenhle záběr, který je ten pokračující, navazující pod tím a tenhle první, díky té masce, která Da Vinci říká, že bude zobrazovat jenom tuhle část tohohle z toho záběru, tak to jede takhle pěkně. Samozřejmě možná by stálo za to, aby to bylo ještě víc dynamický, to trošku zrychlit, ten přechod. Že tady ten začátek by šel pomalu, ale jakmile se tam objeví tenhle ten přechod, to znamená s tou tyčí v prostředku, tak to trošku zrychlit a použijeme zase stejnou metodu, jako jsme použili u toho prvního přechodu, to znamená speed ramping. Nicméně abych tady to zrychlil a nemusel to dělat na dvou klipech, tak já si ty dva klipy označím, kliknu na ně pravým a udělám si z nich compound clip, to znamená, že ten DaVinci mi je to spojí do jednoho. A já už teď z toho mám jeden klip, který funguje takhle, je tam prostě ty dva klipy spojený s tou maskou, a já si najdu to místo, kde bych to chtěl zrychlit, to znamená někdy tady, kdy mi to vstoupí ten druhý záběr do toho, do toho záběru. Dám zase pravý tlačítko myši, odevřu si a time curve, trošku si to přizumuju, stejně jako předtím si dám pryč framey, nechám si tam jenom speed, najdu si teda ten snímek zhruba tak, kdybych chtěl, aby mi to začalo se zrychlovat klidně tady, dám si tam klíčový snímek, rovnou si ho převedu na to, aby to bylo to pozvolný, aby to nebyl ten brutální skok a zhruba tady se to může začít zase zpomalovat. Takže si tam udělám další klíčový snímek, zase si ho převedu na tohle a ten střed můžu podle toho, jak chci zrychlit. Kdybych chtěl ještě víc zrychlit, tak si tadyhle potažením vlastně dám možnost zrychlovat o něco víc ještě. Teď mi to zase bere tu konečnou takže já si to tadyhle takhle upravím, trošku zmírním nebo zkrátím tu dobu, po který se to bude zpomalovat. Chytnu tohle a ještě víc to zrychlím. Zavřu si tuhle uh, tu, time curve a teď to vypadá takhle. Jo, že se to zrychlilo. Předtím, jak to bylo pomalý, pozvolný, tak teď se to zrychlo, je to takový víc dynamický. A vlastně Místo nemusíte mít v tom záběru samozřejmě takhle pitch, to je na ukázku, ale když tam budete mít třeba strom, nebo jeden záběr budete končit ve stromu a druhý záběr začnete ze stromu zase z jiného na jiném místě, tak to můžete udělat taky, že to bude vlastně končit v něčem a začínat v něčem. Můžete končit ve stěně a vycházet zase z pozarohu nebo něco takového. Prostě si s tím pohrát ten systém, nebo ten postup, který jsme tady teďka udělali, je stejný a bude vždycky stejný, jenom ho můžete aplikovat jako na víc věcí, víc si s tím pohrát. Víc si to vyzkoušet, a není to nic složitýho, je to prostě jenom pohrát si s tou maskou pár klíčových bodů a takhle vám to krásně začne fungovat. A slíbil jsem vám ještě takový bonusový typ na závěr. Samozřejmě, když si tady vlevo nahoře otevřete efekty, tak DaVinci v sobě má implementovaný nějaký základní tady různé přechody uh, mezi, mezi těma záběrama, které můžete využívat. Já se přiznám, že takhle, jak jsou tady, je moc nevyužívá Třeba, že bych tam dal tenhle ten cross iris mezi tyhle ty dva záběry, který tady mám nějaký svůj povídací a pak jsem tam použil tenhle ten jeden záběr, tak prostě tohle mi přijde takový dost laciný, ale takový alá devadesátky, že tohle to smažu. Nicméně samozřejmě, když si jedete až dolů, což moc lidí neví, tak je tady spoustu dalších přechodů, který se dají používat jako v základu, vypadají docela, docela dobře, to znamená, jsou tady nějaké takovéhle kruhy, které se dají tady potom samozřejmě v inspektoru různě poladit, ještě vyladit na to, jak chcete. já vám dneska ukážu věc, kdy zkusíme využít jeden z, z těch přechodů, je to tenhle ten trouhelníkový efekt, buď zleva nebo zprava, který když tam dám teďka klasicky, já ho tam zkusím dát třeba zleva, tak to takhle vlastně překrývá ty záběry. Je to takový nějaký moc, jako, je tam nějaký efekt, nějakým způsobem to vypadá zajímavě, ale dá se to trošku ještě opepřit. Já ho tady smažu, to znamená, tenhle, ten, tyhle přechody klasicky se dávají mezi ty dva záběry. Můžete si upravit dílku, jak chcete. Nicméně, my zkusíme teďka vytvořit něco trošku vlastního, trošku to udělat podle sebe. A přejedeme tadyhle do generátorů a vezmeme tadyhle klasickou barvu Solid Color. A já bych to chtěl mít jenom tady, jakoby na ten přechod. To znamená, zhruba tak si to upravím a uříznu, jak potřebuju tady. Dám pravý tlačítko na ten klip a změním si dobu, kterou chci, aby to trvalo. Já chci, aby to mělo jednu vteřinu, změním to, zhruba tak si to hodím, aby to bylo na půlce, jo, plus, minus. Tím mě vlastně teďka, co jsem vytvořil, je, že mi to ten záběr překryje černá barva. Já tu barvu trošku změním, aby mi to, aby mi to ladilo do toho, co tam mám, to znamená, chtěl bych použít tady tu zelenou, takže tadyhle zase v inspektoru Asi kliknu na tohleto color, a tady si můžu vybrat, uh, buď si tady upravit, jak budu chtít nějakou barvu. Nicméně tady si můžu vzít kapátko a kliknout si kamkoliv tady do toho záběru. A ta barva se mi hodí na tu zelenou, což mi přijde, že se to hodí pěkně k tomu zelenému pozadí. Dám OK a mám to změněné na zelenou. Teďka se vrátím do těch přechodů, najdu si ten trouhelníkový efekt, který máme tady, dám ho tenhle ten zleva, použiju ho, normálně ho vezmu a dám ho tady na tuhle tu naší barvu, kterou jsme si dali na ten záběr. Co to teďka udělá, je, že to překraje tu barvu a tady to zase zmizí. Já to chci udělat trošku efektivněji, to znamená, kliknu si na tenhle ten přechod, a zase se mi odevřou vlastnosti v inspektoru toho přechodu. Já si kliknu, aby to bylo v prostředku. To znamená, že se mi to dá ne, že to bude jenom na začátku tohohle toho klipu, ale že to bude i na ten předchozí, který už je vlastně ten pod tím. A natáhnu si to takhle hezky na tu půlku. Teďka si vezmu, zmačknu si Option nebo Alt na PC a vlastně si přetáhnu tenhle ten, tenhle ten přechod sem na tenhle ten kraj. On se mi zase změní, to znamená kliknu si na tenhle ten, zase si ho dám na tu střední a přetáhnu ho sem zpátky na tuhle tu půlku. Co mi to teď udělá je, že mi to vlastně takhle přejede takovým pruhem té barvy, vypadá to docela zajímavě, ještě aby to vypadalo o něco líp, tak tadyhle můžu dát easy, což znamená, a jak jsme dělali to zrychlení, aby to nebyl ten skok rychlej, tak to tak jako postupně hezky zpomalilo a nebo zjemnilo ten nástup, tak to samý můžeme udělat tady. Jednoduše dáme in, out, to samý u toho druhého in, out. A co to teďka, ona nám to tady i trošku ukázalo, vidíte, co to tady dělá. A co nám to udělá je, že to udělá takovýhle přechod. Jo, použiju tu svoji barvu, kterou mám na tom pozadí, to znamená, že se mi to hodí do toho, jak chci já, je to takový lepší za mě než ten klasický triangle, který, který prostě tam jenom bouknete, můžete si to trošku přizpůsobit, dá se s tím vyhrát, jak dlouho chcete mít, dali by se dál dát nějaký čas, nebo na nějaký čas třeba nějaký text a pak vám to zase takhle zmizí a spoustu těchto z těch přechodů, které už jsou tady, si můžete nějakým podobným způsobem si s tím pohrát, poladit a upravit si je vlastně na to, co chcete, Samozřejmě, kdybyste potom nějak s tím chtěli pracovat častěji, tak se to dá i uložit. A To si ukážeme v nějakých následujících videích. Prostě jak pracovat s těma přechodama trošku víc, kdyby vás to zajímalo, tak si třeba tady zkusíme pohrát ještě s, těmhle, s těma nebo nějaký vytvořit ve Fusionu nějaký svoje takový, který prostě budou pro vás takový víc upravený, aby to nebylo všeobecný, jako tam používají všichni. Takže tohle byl takový bonusový typ, jak si trochu upravit vlastně už tyhle ty klasické přechody, které tady jsou implementované v základu v DaVinci a používat je podle svého. Tak to byly takový dva rychlé přechody, který mám rád, který rád používám. Nejsou složitý na tu tvorbu, musí na to člověk trošku přemýšlet už při tom natáčení, ale vlastně, když to dostanete pod kůži a budete nad tím přemýšlet, tak se to dá velice jednoduše udělat a schovat tam třeba ty hardkaty a udělat to takovýmhle lepším, zajímavým zase stylem pro toho diváka, oživit to video. Já doufám, že vám to poslouží. Mějte se krásně, natáčejte, střihejte, zkoušejte, učte se a já se budu těšit u dalšího videa. Ciao.